Jedeme do Itálie na pizzu. Jo? Yeah. Jedeme na pizzu. A na víno. No, furt utíkáš. Ajko, pojď, tady jdeme. Ajka má svůj vlastní pas a letíme do Říma na pizzu. Jo? Ano. Dáváme si poslední dobrý pivo tady, Plzeň. Ten chleba tady, jak je zaseklý v tom talíři, to je hodně hustý a je teplej. Hrianka plave v moři, ale to není moře, my jsme na dětském hřišti, na letišti, Hrianko. Ten, kdo se hraje, nezlobí. No jo, Stáňo, sluší ti to. Děkuji. Jak jde sama prostě. Náš pilot. Hrianka. Nastupuje, šikula. Super, šikulka. Tak si tam sedí, jo? Tak, Hrianka už sedí. Ahoj! Hrianka má sluchátko, je z toho úplně na větvi. A koukáme na pohádku. Sedmero krkavců. Zkoušíme to znovu, třeba to půjde. Ano, můžeme si sundat bundy určitě, je tady vedro. Ale myslím, že na nás počká letadlo, než se koupeme pizzu na cestu? Myslím, že na nás nepočká. Hrianka si připoutala medvídka, ukaž, jak ho připoutala. No jo, je tam. Týpek fotí borce, co prostě spí na ulici. Týpek ho fotil a já ho natáčel. Tak, tady je náš hotel, takhle to tady vypadá. Jsme v hotelu! Haha, konečně. To je náš hotel. Tyjo, to je takový sklep trošku. Já bych se trochu bál. Já mám nádherný výhled, kámo. Hej, to je super výhled. Tady soused a nahoru, hele. To je hustý. Dá se to zavřít vůbec dobrý. Malem jsem to zlomil. Ten borec tam je skvělej. My tady nejsme kvůli výhledu, my jsme tady kvůli pizze. Takhle to vypadá ze střechy našeho hotelu. Hotel není nějak extra luxusní, ale výhled je to docela dobrý. Hej, čum na něj. Jak má to cigáro? Tady jsou normálně schopní řidiči na přechodu pro chodce tě srazit, kámo. Normálně bouraj do lidí a je to normální. Uteklo mi zase dítě. Lidi, tohle je Řím. Koukejte na ty sloupy. Starověký Řím. Hoší. Máme tu předkrm, vínečko, Hrianku a Stáňu a čekáme na pizzu. Tak nám Hrianka usnula, takhle v restauraci. Dostal jsem pizzu capricciosa, takhle vypadá, jsme v restauraci a nejsem si jistý, jestli ty spálený okraje mají být spálený. Není kulatá, vypadá takhle přesně. Táňa má carbonara, špagety. No, tak uvidíme. Dobrou chuť. Příště jdeme asi do dražšího podniku. No, takže pizza nám tady za stolik nechutnala. Takhle to tady vypadá. Koukejte. Pipka připravuje špagety. A tady, kolem jdoucí, takhle jdou. A ona se fakt soustředí prostě. Jako v zoo to vypadá trochu. Prostě koukej na borku, co dělá pastu. Tak ještě tátu učíš, prosím, po ránu. Ať jsem krásnej do Říma. No, ještě, prosím. A loď, loď. Uděláme loď. Tati, děláme loď. Loď ne, táta jde spát. Táta chce ještě spínkat. Půjčíš mi plišáka? To je můj plišák.
Je, ahoj. Hele, je tady nějaký sloup. Tamhle nahoře máte borce a ten čura, tady jsou ty černí čuránky až dolů. Jo, je to tam. Ty sloupy, kámo, to je hustý. Wowky, wowky, mňauky. Další mega sloup, čumte, jak je vysoký, hoší. Tady až končí. Cože říkáš? Takže bude vraždit za chvilku. Hledáme Koloseum, ale vůbec nevíme, kde by mohlo být. Budeme se ptát lidí a třeba Koloseum jednou v životě najdem. A jako musím říct, že to bude hodně zajímavý, protože Koloseum známe jenom z filmů, z dokumentů a podobně. A najednou prostě ho uvidíme na vlastní oči. A budeme čumět jako co? Hele, tamhle to vypadá jako Koloseum. Schválně, moment. Ale ne, teď ne, teď zoomuju Koloseum, teď ne. To je potvora ta stáňa. Ahoj, ahoj. Tamhle je. Hejbneš se? Hejbe se. Koukejte, skutečný Koloseum. No dobře, kecám, skutečně je tamhle. Kámo, co to je tohle? To je dobrý exot, kámo. Prosím. Co má na hlavě? Květináč? Teď nechápu, co jsem úplně viděl, co se stalo. Ten děda byl fakt bizár jak prase, kámo. Blížíme se ke Koloseu. Tady je, tady je. Hoši, bejt na mě, tak to Koloseum zrekonstruuju a udělám si tam svůj vlastní fotbalový stadion prostě. Nazdar. Koloseum a tady je dole Ajka. Tohle je hodně velký úlet, kámo. Prostě lidi před Kolosem. Hello. A čuměj takhle na Koloseum, kámo. Jinak my za 2 hodinky tu máme taky koupenou prohlídku do Kolosea, tak jsme zvědaví, co všecko uvidíme. Koloseum a my jsme šli normálně takhle do restaurace a vybíráme jídlo a pití. Máme hlad jak prase. Tak nám přinesla tady paní servírka Stáňa krevety. Ty chlupatý, co to je? To vypadá zvláštně. Kávu. Arianka má džusík. Chobotnice chapadlovitá. To je úplně nejmenší porce asi, úplně, co jsem kdy viděl. No, čumte na to, jak je to malý. Noki. Připojili jsme se tady ke skupince turistů. Máme naslouchátka, takhle nám to visí na krku a normálně posloucháme. Připravujeme se na důchod, máme naslouchat. Jo, no. No, prostě starověký šutry ze starověkýho Říma, no, pokud někdo někoho zajímá nebo tak. Sloupy. Všude jsou nějaký týpci prostě, takzvaní turisti a my nejsme výjimkou. Sledujte, kolik je tady šutru. Ona chce kakat. Ne. Ty krása, co budem dělat? Co budem dělat? Tam jsou to nějaký tady historický musik. Máme tu rybičky, škoda, že mi chybí prut. A koukejte na ty vodopády. Zajímavý. Netuším, kde mám kloboučníka, prostě průvodce, který mi do tohohle něco kecá. To je sice dobrý, ale já nevím, kde je, prostě mi někam utekl. Plus mi utekla Arianka a Stáňa na záchod. Ariance se zachtělo strašně kakat, takže teď s ním budu muset sdílet polohu. Protože je tam velká fronta na záchodě, už na ně čekám tak půl hodinky minimálně. Ty krávo, to je vysoko, jak prase. Shit. Okay. OK, tak tohle je pěkně nechutně vysoko, kámo. Nechápu, je to, že tyhle dva holuby to zvládají tu vejšku. Mně by se točila hlava hodně. A Koloseum z téhle strany ještě, dámy a páni. Vysvětlete mi do komentáře, k čemu je tady tolik těch zámků. Na co je to dobrý? Jdeme se podívat dovnitř, do Kolosea. Ty kráso, hustý, kámo. Hele, borec říkal, že je tady 76 vstupů. 76. Normálně jak na letišti, kámo? Tohle je prý mrtvá brána. Nebo brána mrtvých, nebo brána smrti, něco takového. Koloseum, kámo. Libovka. Ty krásu, husté. Vstupujem do Kolosea, vypněte si ten mobil do prdele. Kazíte mi záběry. Vidíš, tady jsou turisti, který neposlouchají česky. Ty krávo. Oh, mega velký.
Mega. Cože? Ty krásu lidi, jsme v Koloseu, je to mega uchvatný. No prosím. To je hodně cool. Schválně, napište mi do komentáře, kolikrát v tomhle videu řeknu slovo mega a kolikrát řeknu slovo Koloseum. Jsem na to zvědavej. Ty kráso. No, žena. Stáně taky natáčí. Tady prostě bojovali gladiátoři na život a na smrt. Stejně jak se bojuje v Clash of the Stars. Brutalita. Ou, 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 my jdeme ještě nahoru, Stáňo. Cool, kam to jdem? Pan Ford něco mluví anglicky. Hovno mu rozumím. Kdyby mluvil italsky, tak bych mu rozuměla víc. Mám strašnou žízeň a potřebuji se napít. Tady se odehrává normální běžný život Římanů. A tady je Koloseum, turisti a tak. Tam jsme byli před chvilkou, na té platformě dole jsme byli. A teď jsme nahoře. Tak manželko, kde je manželka? Manželko, kde seš? Jo, aha. To je video, ne fotka. Našel jsem je, tam jsou, jo. Nebudu muset žít sám. My jsme tě našli. Jo, aha. Co je? Já jen zkoušej si tě naštvu, když budu... Ne, já no chci někde dítě. Jako Stáňa se mnou má prostě železný ocelový nervy. Koukejte na ty turisty. Povídej, jak se tady máš? Ale kůň táhne autobus, chápete to? Jojo, přistížená příčinu. Arianka, chce svoji čokoládovou. V Česku takhle dobrou smrzku nenajdete, kámo. Mňam. Mňam, jsme v japonské restauraci, dáváme si sushiky tady se Stáňou a Arianka opět usnula, už po druhý v restauraci. Sushi nám nestačilo. To ne, no. Takže tu máme další žrádlo. Tady a tady, mňam. Takže já jsem se objednala specialitu, vůbec nevím, co to je. On nám ten čišnek doporučil a řekl, it's okay. Tak dám okay. Okay. Co tam zajímavého máme? Máme vstupenky, kámo, vstupenky na autobus. Takovej ten turistický autobus, kde sedíte nahoře, takový double decker anglický, akorát s uříznou kabriolet prostě. Thank you. Dostali jsme sluchátka, kámo. Oh, jdeme nahoru. Yes. Cool. Jsme jak ve stanu normálně, čumte na to. Já myslel, že nebudeme mít střechu, třeba jde ještě pryč. Takže jsme v první řadě, takhle v autobusu a budeme koukat, co se tu děje v tom Římě. Tady na tom autobusu to funguje tak, že prostě máte různé zastávky a kdykoliv můžete na jakýkoliv vystoupit a pak se vrátit zpátky do autobusu, do jiného autobusu. Máte 24 hodinovou vstupenku do autobusu, prostě 24 hodiny lístek a cestujete potom Římě. Kámo, tohle já třeba jako nechápu. Hele, tohle je tady na hlaváku. To je barák nějaký nebo co, nechápu. Zajímavý. Hele, tohle je takovej Karlův most římský, jo? Jsme na mostě. Karlův most prostě. Takže jsme si koupili vstupenku, abychom tady takhle chodili nahoru. Takovou divnou chodbou, která nekončí. Takový stylový židle tady měli. Wow. Tady máme můj trůn. Styl. Cool. Ty krásu, to je anděl. Cože, prosím. Nazdar, kámo. Jak žiješ? Tam to je prý Vatikán, říká tady slečna Stáňa. Chci tam se podívat. Chceš se podívat? Tak už se díváš. Cože, nazdar, kámo. Tak to je libový, tady si dát kávičku. Tak pojď, Ajko, pojď.
Šikulka. Tady svítí sluníčko. Jo. Ty králo, hustý. Jsme nahoře. Wow, aha, no, tak je dobrý. Hodně cool. To mý památky. Ochu, tady v Římě jsou samý památky, mě už to nebaví. Všude památka sem, památka tam. Prostě památka, památka, památka. Stát ve státě, za náma je Vatikán. Sochy, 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 Vatikán. Vatikán, Řím, Stáňa, Vatikán, Řím. Chápete to? Tady je Vatikán, tady je hranice a tady je Řím. Tohle je nějaký Pantheon, prosím vás. Tak jdeme do Pantheonu dovnitř. A je to tak, lidi, je to tak, je tam ta díra. Je tam mega velká díra v Pantheonu. Zajímavý. A fouká tady vítr. Tam není sklo. Aha, takže když prší, tak to zavřou. Proto je tady průvan, viď? Ale sloupy jsou tady fakt hustý, kámo. No a ty svíčky asi nebudou nejlevnější. My jsme našli omylem. Jo? Lidi, omylem jsme našli fontánu, kterou chtěla vidět Stáňa. A prostě jsme šli, jdeme na snídaní a najednou nejhezčí fontána tady, kámo. Masakr. Wow. Jak? Clean floor only, eh? Ajko, koupili jsme ti to. No tu hračku jsme jí prostě museli koupit. Já jsem ještě nikdy neviděl nějaký sliz, co se pak zpátky vrátí do kulatý podoby. To je hodně styl. Pinocchio na kole, to jsem ještě neviděl, kámo. Hodně styl. Mňam, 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 mňam. Konečně jsme si asi ve 12 hodin dali snídani. Hej kámo, chudák, takhle nakloněnej džin. To je styl. Tohle je hodně hustý. Ojojoj, dal jsem si tady zmrzku, lidi. Moc dobrá zmrzlina, mega. Čumte na to v posteli. Prostě vesničani z Ukrajiny, no. Dobroty artičoky, olivy, máslo, chleba, italský. To je dobrý ten italský chleba. Mhm. Mňám. Čus. Čus. Na zdraví. Čau, bel. Belit se mnou, mucho vám. Oh. Další sushi v Itálii. Tak. A mňám, dobrou chuť, Arianko. Ona miluje sushi prostě. Nejedla jsi nahoru v těhotenství sushi? Další chod. Další sušíky. Tohle je Pantheon v noci, dámy a pánové. Tak vypadá Řím večerní. Lidi se ohřívají. Ale tohle je fakt hezký. Ten Řím je strašně velký. Tak, jsme v další restauraci, hned po suši jsme šli na pořádný hlavní chod. Stáňa, máco, těstoviny. Jedeme na letiště vlakem. Jo! Tak, lidičky, jsme na konci videjka. Tady má Arianka novýho plyšáčka z každého města nebo země, kterou navštívím, tak ji vždycky pořídím nějakýho plyšáka. Je to taková tradice moje. Já moc doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dávejte hodně lajku, taky nezapomeňte kliknout na odběr tohoto kanálu, dejte zvoneček a určitě vás zvu na Tari Campy, ty nejlepší letní dětský parkourový kempy na světě samozřejmě. Zvu vás taky na parkourový workshopy, tak určitě na stránce tari.cz/workshopy se můžeš přihlásit. Můj merch najdeš na enjoythemoment.cz. Já se s vámi loučím, ahoj, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších chlupatých videí. Čus! Ahoj, zamávej, tady máš opičku!